Dobré ráno, je skoro 9, já už nějakou dobu pracuju a docela jako pilně pracuju, takže jsem se až teď vlastně dostala k tomu, abych vás tady jako uvítala, updateovala a tak. Chtěla jsem, nebo rozhodně chci během dneška dát zpracovat předchozí 2 dny, takže to ještě budu muset udělat, než se úplně ponořím do práce, protože vlastně dneska, když jsem se ráno přihlásila, tak jsem měla v mailu věci, které jsem potřebovala řešit, takže jsem prostě začala dělat a tím pádem jsem se jaksi nedostala k ničemu moc dalšímu. Měla jsem tady puštěný YouTube, takže jsem aspoň jako na pozadí koukala na nějaký videa, ale jinak jsem prostě fakt jako pilně pracovala. A teď budu pilně pracovat dál, jenom teď se přepnu do módu dělání karet, takže než se do něj přepnu, tak vám můžu tady něco málo povědět a můžu dát aspoň jako nahrát a zpracovat ty předchozí klipy. Takže to rozhodně udělám. Jinak teď už jsem si tady zapla přehrávání vlastně té audioknížky. Takže když vám to jako ukážu, tak vlastně skript v telefonu to vypadá samozřejmě trošku jinak, trošku líp podle mě, ale jinak je to takhle jednoduchý přehrávač vlastně přímo na stránkách skriptu, kdy já už mám rozkliknou tu knížku, kterou poslouchám. Má to tam vlastně, že je to 11. kapitola z 28. a mám pocit, že když potom se podíváme tady, ne, tak tady to není. Když se tam podívám v mobilu, tak mi to vlastně ukáže obsah, takže mi to ukáže dílky všech těch jednotlivých kapitol, ale hádám, že tady prostě je to trošičku jinak. Nevadí. Jinak, co se mého zdravotního stavu týče, tak jsem spala jako zabitá za prvý, což au, jo. Já jsem si sedla v tureckém sedu a teď mi ty nohy skamenily, takže jsem ani jednou nemohla pohnout jakoby samostatně, aniž bych jim pomohla rukama. A navíc ještě ta lavice je taková ta klasická koženka, stará komunistická věc prostě. Takže ještě ty holí nohy se tam jakoby přicucly, že jo, jak se kůže k téhle kožence vždycky přicucne, takže jsem teď vypadala, že ty nohy už nenarovnám. Nevadí. A co se mýho zdravotního stavu týče, tak jsem teda fakt jako spala úplně mrtvá od nějakých asi dejme tomu 10 hodin do těch 7, kdy mi zazvonil budík. A jako jo, rozhodně mi to pomohlo, cítím se o něco svěžejší než včera, ale na druhou stranu už se mi začíná pořádně spouštět ta rýma, takže za tu hodinu a půl, co tady sedím, tak už tady mám hezky malou hromádku kapesníků. A mám pocit, že ta hromádka jenom poroste. Doufíme, že ne moc, ale rozhodně jako to je už prostě počátek pořádný rýmy, protože prostě takhle moc normální člověk nesmrká. No, jinak koukám, když sedím v té kuchyni, že potřebuji umýt nádobí, ale to vás jako absolutně nezajímá. Ale co se jinak dalších věcí týče, tak rozhodně chci dneska nebo zítra natočit to video o Elvíře, abych ho mohla zveřejnit za pár dní, protože to bude aktuálně. Mám pocit, že 24. jsem si Elvíru pořídila. Nevím, podívám se, určitě to mám napsaný v kalendáři, minimálně to budu mít vlastně dohledatelný podle toho, kdy jsem zveřejnila to první video, ale jako jo, no, tak nějak už se to jako fakt blíží, takže bych to měla natočit. A jinak chci převlíct postel, vyprat povlečení, protože mi přijde, že teď už je konečně to období, kdy budu ráda, když budu mít takový to povlečení, který je trošičku jako teplejší, měkčí, takový, já nevím, jak to popsat, prostě to, co tam mám teď, je takový chladný, takže ho používám hlavně v létě. A to, co, na který to hodlám změnit, je prostě takový
plišovější, dejme tomu, ačkoliv samozřejmě není, že jo, to normální látka, ale prostě chápete. A nechápete, to je jedno. Takže to chci rozhodně udělat. Chci určitě vyměnit Elvíře za chůdek, protože teďkon, když sedím v kuchyni a vlastně mám ho přímo v linii, vlastně jsem přímo v linii těch dveří, tak to kolikrát už teďkon i ucítím až sem, což není úplně jako dobrý. Na druhou stranu je dobrý, že jsem zatím nepřišla o čich. Ale já většinou přírodně nepřicházím o čich. Já jako vím, že se to lidem stává, třeba mamka po každý prostě, když má velkou rýmu, tak potom nic necítí, tím pádem nic nechutná. A mně se to za nikdy nestalo, já prostě cítím vždycky, i když mám ten nos prostě plnej, tak jako cítím vždycky, nevím, nechápu. Nicméně to chci teda rozhodně udělat, nevím, jestli dneska, nebo to ještě vydrží jeden celý den, ale prostě mám jako pár věcí, které bych chtěla tady doma udělat a který prostě se mi do nich nechce, vzhledem k tomu, že na tom nejsem úplně nejlíp zdravotně teďkon, ale jako samozřejmě udělat prostě musím, takže. Takže. Na to někdy dojde. Nicméně teď jsem rozptýlená, protože mi tady kolega zase vypisuje něco. Proč pro boha? Mi píše, že zase volalo DPDčko, který volalo včera a ptá se, jestli máme nějaký svoz, ačkoliv pro DPDčko prostě nikdy nemáme svoz, takže nechápu, proč by se jako měli sakra ptát. Nevím, nechápu. Ale budu mu muset odpovědět, takže no nic, budu muset odpovědět, ale to ještě minutku počká. Ještě jsem chtěla říct, že dneska tady nemám zatím ani fyzickou knížku připravenou, nechala jsem ji normálně vedle v pokoji, protože fakt si nemyslím, že se minimálně během dopoledne dostanu k tomu, abych četla, protože se chci pustit do těch karet a chci jich zase co nejvíc zlikvidovat, takže až bude tohle z toho hotový, tak pak teprve můžu pomýšlet na to, že bych si dala třeba půl hodinky pauzu na nějaký čtení nebo tak. Takže to teď rozhodně není aktuální. Teď je 9, já si myslím, že když se do toho teď pustím a nebudou mě lidi rozptylovat otázkama na to, proč mi volá DPD, protože já to sama nevím, tak bych mohla to zvládnout ještě než bude čas oběda. Protože ono to jako fakt jde rychle, stačí jenom prostě si to připravit, že jo, a potom jedu jednu za druhou a je to jako nic. Ale musí se do toho prostě člověk donutit a musí fakt jako jet a nenechávat se rozptylovat a nedělat prostě vedlejší věci a tak. Ale já jsem si právě teďkon vybouchala vlastně všechno z toho mailu, co bylo aktuální, takže kromě toho, když se teďkon bude něco dít novýho, tak by to mělo být jako v pohodě a měla bych moc prostě jet a jet a jet. Uvidíme. No nic, já mu jdu teda odpovědět, ať tam nesedí chudák úplně nešťastný. A tak, no, a jdu pilně pracovat. Dobré odpoledne. Je, nevím, kolik hodin. Skoro 5. Já už jsem před nějakou dobou dopracovala, odhlásila jsem se, povypínala jsem to, přesunula jsem se sem do pokoje. A od té doby jsem poslouchala audioknížku a hrála jsem hru na mobilu, protože prostě jsem zrovna měla náladu, že jo? A dostala jsem 2 hodiny nepřetržitý energie, což se hodí, že jo, takže jsem toho musela využít. A jako pořád ještě ta nepřetržitá energie běží, ale už se mi úplně nechtělo ztrácet další čas tím, že si budu hrát na mobilu. Takže dneska během práce jsem byla velice, velice pilná, hodně moc jsem pracovala a potom odpoledne, když už jsem měla víceméně jako všechno, co jsem ten den chtěla udělat nebo co bylo nutné udělat, když jsem to měla všechno hotový, tak jsem se zase přesunula s notebookem do postele s tím, že tentokrát jsem teda si nelehla k tomu, ale vzala jsem si knížku. Pardon, já mám trošičku zase ujetej mozek, to nic. Vzala jsem si knížku, zkusila jsem číst 1000 bělošek, dočetla jsem na nějakou stranu 50 a potom jsem se rozhodla
že to vážně vzdám. Jako ona by možná nebyla úplně hrozně moc špatná, ale rozhodně to není něco, co by mě teď v tuhle chvíli ještě navíc s zamlženým mozkem jako vyloženě bavilo. A tudíž se nad tím nechci úplně jako trápit, já si ji nechám v knihovně zatím a třeba tomu někdy tu šanci dám, protože ono to fakt jako zní zajímavě, ačkoliv si nejsem úplně jistá, jestli té knižce věřím, protože tam vlastně v té předmluvě je uvedení těch okolností, že teda v nějakým 19. století, 1820 něco myslím, přišli indiáni do Bílého domu vyjednávat o... Ne, 1874, pardon. Přišli vyjednávat o míru vlastně v Americe mezi indiánama a kolonistama. A indiáni navrhli sami, že by teda vzali 1000 bílých žen jako projev dobré vůle, aby prostě se jejich rasy spojily a za to by Americe dali 1000 koní divokých. S tím, že 500 koní by bylo už jako ochočených, nebo prostě, že jo, nevím, jak se tomu říká, krucina. No prostě 1000 by bylo, teda 500 by bylo úplně divokých a 500 by bylo jako už trošku přizpůsobených. A protože se to proti tomu samozřejmě veřejnost jako postavila, protože divoši jsou fuj a zlo a tak, tak prezident Grant, myslím, se rozhodl to pojmout formou dobrovolnictví, protože v tom případě na tom není nic špatného, že jo, když se ty ženy přihlásí sami. Takže se přihlásili nějaký dobrovolnice plus potom nabídli vlastně tuhle tu možnost ve vězeních ženám, který neprovedli nějak hrozný zločiny, takže prostě zlodějkám, podvodnicím a tak a v bláznicích. A naše hlavní hrdinka, vlastně, která to celé vypráví, je to psané formou jejich deníků, tak byla právě v blázinci a my se hned na začátku toho jejího deníku dozvídáme, že byla v blázinci proto, že se zamilovala do muže, rozhodla se odejít od svojí rodiny a bydlet s tím mužem, aniž by se vzali. Pořídili si spolu dvě děti a potom se najednou ukázali muži jejího otce, odtáhli ji násilím odsud a dovezli ji do blázince, kde ji vlastně donutili ležet v posteli, pokud odmítala ležet, tak ji přivázali k té posteli. A pod diagnózou morální zkaženosti a promiskuity jí léčili tím stylem, že teda těch 6 měsíců, co v tom blázinci byla, tak za prvý nesměla vstávat z postele, takže ani na záchod nikam. Nesměla s někým mluvit, musela být prostě izolovaná, nesměla číst nebo se jakkoliv zabavovat, psát dopisy, cokoliv. A léčili jí každý den aplikováním vařicí vody do vagíny, aby jí zbavili vlastně jejich choutek promiskuitních. Což je skvělá terapie, jako fakt to zní úplně úžasně a rozhodně to asi pomůže, jako protože potom už nebudete chtít mít sex absolutně s nikým. A navíc tam popisovala, že vlastně protože byla v tom ústavu známá jako ta promiskuitní a morálně zkažená, tak nějaký ten zřízenec tam jí chodil v noci navštěvovat a samozřejmě jí nikdo nepomohl, takže si tam s ní užíval v podstatě jí znásilňoval, že jo, bez jejího svolení, takže nádhera. Nicméně potom vlastně to pokračuje tím, že ona jede ve vlaku a popisuje nám tam různý ty ženy a jejich osudy a jak se tam vlastně dostali, takže jsou tam dvě ženy, které byly propuštěny z kriminálu, protože byly prostitutky, tam byly zavřený a přihlásily se jako to. Potom tam byla černoška, která utekla z plantáží a rozhodla se, že než aby zase zneužívala prostě dobroty nějakých lidí, kteří ji přijali jako služku,
takže radši bude prostě zkoušet štěstí tady vlastně s Indiánama. Potom je jí vlastně známá z Blázince, která jí pomohla, která tam vlastně pracovala a pomohla jí vytvořit dopis, který potvrzoval, že vlastně její rodina souhlasí s tím, aby se ona takhle dobrovolně přihlásila. A protože obě věděly, že se na to přijde a že z toho budou problémy, tak se tahle ta asistentka vlastně taky přidala jako dobrovolnice, aby se dostala prostě ze spárů vlády a tak. Takže docela zajímavá sebranka, samozřejmě potom jsou tam další ženy z toho Bláznince, který ona tam jako občas vysvětluje jejich osudy, protože samozřejmě ona je z toho Bláznince nezná, protože tam byla izolovaná. Ale jako ne, že by to nebylo zajímavý, jenom je to prostě fakt v tuhle dobu, v té náladě, v jaké jsem a s tím, že prostě fakt si něco, co se bude číst lehko a rychle a tak úplně prostě mi nepřijde jako nejlepší nápad se do tohohle z toho pouštět. Takže jo, a co jsem chtěla říct je, že v té předmluvě, kdy vám vlastně řekli všechny ty okolnosti, tak tam taky tvrdí, že teď začínají deníky přesně v té podobě, v jaký je ta žena psala, takže jsou tam upravený akorát nějaký hrubky a podobně, ale jinak je to sepsaný a řazený a tak přesně tak, jak ona to napsala. Což nevím, jestli tomu můžu úplně věřit. Přijde mi spíš jako, že ne. Vzhledem k tomu, že to mají být deníky a ona tam zase prostě používá přímou řeč a tak, což normálně běžně člověk ve svém vlastním deníku jako nedělá. Takže mi to nepřijde úplně jako pravděpodobný. Ale zase nechci říkat, že ty lidi jsou lháři, že jo, takže nevím, nepřijde mi, že by tohle to byl skutečný něčí deník, protože ty většinou vypadají trošku jinak, že jo. Nicméně, plán, co dalšího budu číst, je Bringing Down the Duke od Evie Leigh, no, od Evie Dunmore. Evie Leigh napsala blurb. Od Evie Dunmore. A tohle to je Regency neboli historická romantika a jako mělo by to být o nějakým, já furt ani nevím, co je Duke v češtině, nějaký hrabě, baron, něco takového, nějaký titul prostě. A ženě, která ho si ho podrobí v podstatě. Prostě klasická romantika, já myslím, že k tomu není moc co jako vysvětlovat. Každopádně by to mohlo být zábavný a jednoduchý a přesně něco takového, co teď potřebuju na to, aby můj mozek fungoval aspoň trošku při tom čtení. Jinak jsem během práce a teďkon vlastně odpoledne poslechla další docela velký kus té audioknížky. Já si zkusím sednout jako člověk třeba. Jsem teď v 17. kapitole z 28. Dívala jsem se na vlastně soupis toho času, tak celá ta audioknížka měla 16 hodin a mě teď zbývá 6. Takže už jsem za půlkou a jako teď se to pořádně rozjíždí, ne, že by to celou dobu nebylo rozjetý, ale teď se to konečně opravdu, opravdu rozjíždí, protože se dostáváme k tomu soudu. A teď probíhají vlastně přípravy na soud, kdy ta Katie, ta Amiška, která je obviněná z vraždy toho miminka, si rozmyslela, že vlastně nechce, aby bylo použitý jako její obrana nějaký šílenství, protože ona prostě není šílená, ona to dítě nezabila a odmítá prostě, aby se o ní takhle lhalo, protože je to v rozporu s její vírou a s její komunitou a pokud by nechala svoji právničku lhát u soudu, tak by to bylo, jako by ona lhala a tím pádem by potom vlastně nemohla se vrátit ke své komunitě, protože prostě o ní na lhaní nevěří. Ta právnička teď narychlo vymýšlí, co jiného by mohla použít, snaží se přijít na nějaký další stopy a tak, co se vlastně tu noc stalo, pokud teda Katie skutečně to dítě nezabila. A teď taky konečně zjistila, kdo je otec dítěte, což
My jsme tak nějak už jako věděli, protože tam byly průstřehy do minulosti a bylo to tam docela jasný, ale jednu chvíli tam bylo nadhozený, jestli třeba Katie někdo neznásilnil a proto se nechtěla toho dítěte tak moc zbavit a ne tajila ho a tak. Takže je to jako fakt zajímavý. Líbí se mi, že je tam hezky ukázaný to, že protože ta právnička, teď se zase Ellie se jmenuje ta právnička, protože Ellie je nucená vlastně několik měsíců žít s těma Amishema a pomáhat jim a tak a doprovázet Katie prakticky všude, kam ona sehne. Tak je tam hezky vidět, jak vlastně navázala vztah s nima a nejenom přímo s tou rodinou, u který žije, ale s celou tou kulturou, jak vlastně začíná chápat, o co tam vlastně celou dobu jde, proč ty lidi takhle žijou, proč dodržujou ty tradice tak, jak je dodržujou. A je to tam fakt moc hezky, prostě pozvolně vysvětlovaný. Což se mi moc líbí, protože za prvý je to zase pohled na kulturu, kterou úplně běžně nepotkáte v literatuře a tak, a už vůbec ne ve filmech, nebo aspoň v těch, co já znám. A za druhý prostě je tam moc hezky napsaný, nebo prostě ukázaný, jak Jodie dokáže popisovat takhle ty mezilidský vztahy, ty problémy a tak. A jako fakt se mi to líbí. Já upřímně teď úplně nechci přestat poslouchat, ale přece jenom už jsem papírovou knížku pořádně nečetla dva dny, takže mi přijde, že by asi bylo lepší, kdybych se do něčeho konečně pustila. Na druhou stranu teď stejně nemůžu, protože kočka mi zalehla křeslo a já samozřejmě bych jako chtěla číst v křesle. Takže aktuální plán je, protože notebook zpracovává předchozí dva dny, snaží se uložit, teď jsme na 14%. Upřímně, já jsem na to ráno maličko zapomněla, takže jsem to nedala zpracovávat až do, já nevím, jedný odpoledne možná. A potom jsem to nechala běžet a nepřepla jsem potom na ukládání, takže je to maličko zpožděný, než jsem jako čekala, ale to nevadí. Takže ten teď zpracovává a já se vždycky snažím ho co možná nejméně používat, když pracuje na videu, protože prostě mu to fakt žere strašně moc paměti. A na kresle mám zvíře, takže momentálně moje myšlenka je, že bych si mohla dát sprchu, protože si připadám taková, jako, že by mi sprcha prospěla. A možná bych si mohla dát něco malého na svačinku a u toho poslouchat dál tu audioknížku. A možná, já nevím, no, já nevím, jestli se mi bude chtít dneska začínat novou knížku. Já vím, že tohle je jako dost špatný. Už třetí den prostě pořádně nečíst, když jsme tady na knižním. Na knižním YouTube, ale prostě občas ta nálada není, to se tak jako občas stane. Jinak taky jsme se během dnešního dne dozvěděli, že bude od zítřka lockdown, což jubí. Upřímně, mě to zase tolik neovlivní, protože naše firma funguje dál, naše střídání služeb, vlastně půlka lidí na HOčku a půlka lidí v práci funguje dál. Takže pokud nebudu nějak moc nemocná, že bych jako radši zůstala na HOčku, abych nenakazila ostatní lidi v práci i tou blbou rýmou, protože ani tu člověk nechce úplně jako chytit, tak prostě vlastně pro mě se nic nemění. Já stejně nikam nechodím, abych pravdu řekla. Takže to, že teďkon bude zavřeno o něco víc věcí, mě nějak netrápí. Na druhou stranu chápu, že to dost pokazí spoustě lidem zase život, protože prostě je spousta věcí, co se zavře a ty lidi nebudou moc chodit do práce. A pokud jste jedni z nich, tak jako máte všechny moje sympatie. Já si fakt neustále říkám, jaký mám štěstí, že mám takovou práci, jakou mám a že prostě naše firma může i za těchto z těch podmínek dál fungovat a hlavně dál vydělávat, protože jedna věc je to, že vás vláda nezavře a druhá věc je, že vůbec jako vám ten biznis dál funguje i za těchto z těch podmínek, takže my naštěstí jsme zrovna obor, který jako tímhle s tím není úplně postižený.
co se vlády týče, co se zákazníků týče a podobně. Takže pokud vy jste, tak je mi to jako fakt líto. Na druhou stranu naprosto chápu rozhodnutí pro lockdown, protože prostě lidi už teďkon fakt odmítali dodržovat jakýkoliv nařízení a pořád se prostě jako bouřili a vztekali a tak. A prostě vyloženě si o to říkali, aby vláda nasadila co největší páky může, protože prostě jinak to jako fakt se nikdy nepohne, že jo? Takže vím, že je to prostě zase průšvih, že by bylo dobrý, kdyby to takhle daleko nezašlo, ale chápu to rozhodnutí a nemám nejmenší potřebu jako se proti tomu nějak vzpírat. Úplně nevím, jak to teďko je s tím nošením roušek venku, protože oni jako říkají, že musíte mít roušku venku, pokud nejste 2 metry od lidí, ale to já většinou jsem, kromě zastávky, kde už teď stejně roušky být musí, takže koťátko, mohla by se zmiňovat potom notebooku. Takže vlastně nějak mi nepřijde, že by to něco jako pro mě měnilo i tak? Nevím. A ne, že by to teď bylo úplně zcela aktuální, tak protože jsem nemocná, že jo, ale nejsem si jistá, jak je to teď s běháním, protože jako píšou, že můžete do přírody, ale já běhám po městě, ale zároveň jako se držím od lidí dál a jako nemám úplně prostě něco, co by jako ohrožovalo momentální situaci. Nevím, fakt nevím. Každopádně prostě to byly zase novinky takhle při středě. Je středa, že jo? Je středa. To je další věc. Já jsem si tady otevřela tabulku s přečtenýma stránkama, abych se ujistila, že jsem fakt jako nečetla 2 dny. A teď jsem se právě úplně zarazila, protože jsem tam včera nic nevyplnila. A tudíž jsem si teď úplně nebyla jistá, jestli je středa nebo úterý, nebo jako co. Takže je středa, je. Podívala jsem se i do kalendáře, radši je skutečně středa. A je to trošku matoucí, když je člověk zalezlej doma a tak. Každopádně, já teďkon teda jsem tady dostala kočičku, takže se mi uvolnilo křeslo. Madam se mi tu rozložila přímo před tím notebookem. Doufíme, že nebude šikovná a nebude klikat nějaký jako cancel, escape a tak, protože i to se může stát. A to by mě úplně nepotěšilo, kdybych ztratila těch 17%, co tam teď je. Když už teda jako se to rozsvítilo, jo, tak. No, tak. Dneska. Zaostříš se, nezaostříš, veď? Dneska mám 187 kroků. Zatím. A je 5 hodin odpoledne. Já jako tím, že mám malej byt, tak když jsem jenom doma, tak jako fakt toho moc nenachodím. Třeba můj šéf, který je teďkon taky doma na HOčku, tak říká, že má stejně každý den 5 000 kroků. A to ještě navíc on má koronu a je mu jako zlé, takže je ještě navíc nemocnej. A nechodí tím pádem běhat ani nic takového, co jako dělá běžně. Ale jako on má za prvý rodinný dům, takže prostě pro něj jenom než přejde třeba z ložnice do kuchyně, tak je jako rozhodně mnohem víc kroků než u mě tady v jedné jedničce. A za druhý má 2 děti, které jsou samozřejmě s ním a s manželkou doma. Takže přechází prostě od počítače za nima něco vyřešit, když zavolají nebo tak, že jo, pak se zase vrátí zpátky. Takže jako na rozdíl ode mě, která prostě si ráno sednu k počítači a než potřebuju doplnit pití nebo dojít na záchod, tak prostě jenom sedím. Potom si třeba dojdu na ten záchod, což je třeba 10 kroků, že jo, od stolu. Takže jako mně se to prostě nenasčítá. Jako já fakt bych tady musela chodit jak šílenec, abych prostě nachodila nějaký kroky. Samozřejmě mohla bych jít ven, ale vzhledem k tomu, že mi prostě není dobře, tak co bych tam sakra dělala. Takže tak. Takže já teďkon asi si fakt dám tu sprchu a uvidím, až se vrátím z koupelny, tak kde tohle to zvíře bude, jestli budu mít volný křeslo a jestli budu mít náladu číst. Protože je velice pravděpodobný, že nebudu mít náladu číst a potom prostě skončím zase u YouTube nebo Scrapse nebo čehokoliv jiného. Nebo klidně jenom prostě poslouchání té audioknížky a čučení do zdi, protože
I to je možný. Ačkoliv bych to dneska asi úplně neriskovala, protože je veliká pravděpodobnost, že bych usnula a jako přišla bych o strašně moc kus té knížky, než bych se vzbudila a zjistila, že to pořád ještě běží. Takže, teď teda půjdu do té sprchy a pak se prostě uvidí. Jako já teďko momentálně nějak nechci úplně s jistotou říkat, co bude a co nebude, protože prostě, já nevím, mám mozek v mlze a tudíž nic není jisté. Tak jo, takže já jdu na to koťátko, vypadá neskutečně roztomile. Mimochodem dneska se mnou zase byla většinu dne v kuchyni, ačkoliv občas odešla. A potom mi připravila docela zajímavý překvapení v jednu chvíli, protože já jsem seděla, že jo, nohy normálně pod stolem a ona byla na židli, která je zasunutá pod tím stolem a já jsem o ní nevěděla. A najednou se mě prostě něco dotklo nahoře na koleni, že jo. A jako já jsem zvyklá, že se mě náhodně prostě kolem nohy prosmykne kočka, že jo, protože s ní bydlím, jako ona to dělá docela často. Ale ne nahoře na koleni, takže jsem se nejdřív fakt lekla a pak mi došlo, že to musela být ona. Ale jako v tu první chvíli to bylo fakt úplně jako, co to sakra. A jenom jako taková epizodka zábavná. No nic, já už se zase potřebuji vysmrkat a koukám, že už mi zase červená nos, což je skvělý po půl dní smrkání do prčic. Ale není se čeho bát, mám borozan, teda myslím, že mám borozan. A borozan je zázračný lék na odřený nosní dírky, takže jestli ho najdu, tak to nebude vůbec žádný problém. Já jdu do té sprchy a s vámi se uvidím zase večer, jestli neusnu. I to je možný. Dobrý večer. Je 9 hodin. Já se pomalu chystám jít spát, protože ačkoliv na dnešek jsem se konečně vyspala, tak stejně nejsem úplně nějak jako plná energie a v pohodě. Přes den to bylo docela fajn, ale potom večer, nebo prostě pozdě odpoledne, když jsem si sedla vlastně, abych začala číst, tak mě zase začalo být úplně nějak mizerně, prostě úplně mě tlačil celý předek hlavy a úplně zase mlha a tak a fakt jako to nebylo dobrý. Až jsem si říkala, jestli půjdu spát už někdy prostě v 7 hodin večer, ale nakonec jsem si dala večeři, že jo, a tu sprchu jsem si předtím dávala, takže se to tak nějak jako postupně maličko zlepšilo, ale pořád to není dobrý, takže rozhodně se chystám dneska jít spát hodně brzo. Jediný problém je, že se teprve před chvílí uložily ty vlogy z předchozích 2 dnů, nebo ten jeden vlog. A jsou, momentálně se nahrávají na YouTube a ještě prý hodinu a půl se nahrávat budou, takže já přemýšlím, jestli mi to stojí za to odnést ten notebook zase do kuchyně a dát ho prostě tam i s kabelem, aby mohl nahrávat zatímco já budu tady spát, protože on strašně hučí a svítí, že jo, takže se mi úplně nechce nechávat ho běžet zatímco já budu se snažit spát, protože mi to akorát bude rušit a teď mi jde hlavně o to, abych se dobře vyspala, takže cokoliv takhle rušivýho prostě úplně jako nemůžu potřebovat. Každopádně, dneska jsem teda, po tom, co jsem s váma domluvila, tak jsem si dala tu sprchu a pak jsem si rovnou vlezla do křesla a začala jsem číst Bringing Down the Duke. Duke je vévoda, jsem si našla, takže aspoň víme to. A hlavně jsem zjistila, že tahle knížka je mnohem víc cool, než jak jsem ji prodala před chvílí. Protože jsem říkala, je to historická romantiárna, blablabla, bla, že jo, nic moc zajímavého o tom není. Keci! Hlavní hrdinka vlastně začíná to tím, že naše hlavní hrdinka říká svýmu bratrovi, myslím, nebo bratranci něčemu takovému, který zdědil celý rodinný majetek a ona mu zůstala na krku, protože je neprovdaná, tak mu říká, že by chtěla jít studovat do Oxfordu, že už ji přijali, že tam má stipendium a potřebuje od něj povolení, protože jsme v nějakém roce 1870 něco. A se schválně podívám, jo, 1879. A tudíž prostě ona nemůže jen tak odcestovat, protože je
neprovdaná, tudíž v podstatě braná jako majetek svého bratrance. A domluví se s ním, že teda on jí pustí, aby jela studovat, ale nesmí se dozvědět nic, co by jí jako nějak poškozovalo, protože by to potom poškodilo i jeho jméno. Nesmí samozřejmě tam provádět nějaké špatnosti, až do studie musí se vrátit a dál pomáhat v jeho rodině jako guvernantka u jeho dětí. Musí mu posílat peníze každý měsíc za to, že vlastně on si teď bude muset platit výpomoc, protože ona nebude k dispozici, ačkoliv do teďka pomáhala ona s dětma. A musí mít vlastně chaperone. Prostě musí sebou mít vždycky počestnou starší dámu, která na ní bude jakože dohlížet ve společnosti, hlavně mužů, aby prostě bylo všechno ve vší počestnosti a slušnosti a tak. Takže takhle se dohodnou, ona odjede do Oxfordu studovat a tam se zúčastní svého prvního setkání sufražetek, protože ti, kdo jí vlastně dali to stipendium, aby vůbec studovat mohla, jsou sufražetky, který v té době zrovna bojujou za zrušení zákona, že vlastně když dojde k manželství, tak všechen majetek ženy je okamžitě přepsán na jejího muže, takže za prvý ta žena ho nemůže opustit, protože by neměla vůbec nic, a za druhý, protože ta žena v tu chvíli už nemá žádný majetek, tak nemůže volit, protože jedině člověk, který vlastnil majetek v té době, mohl volit. Takže ona se, ačkoliv to není úplně její jako vášeň, tak se přidá k sufražetkám, aby jí dál podporovali na studiích, a zároveň součástí dohody je, že ona bude pomáhat vlastně prosazovat jejich snahy a prostě bude se snažit působit na významné muže, aby změnili tyhle ty zákony a tak. A hned první den právě narazí na vévodu Montgomeryho, Duke of Montgomery, nebo něco takového. Takže to budu určitě psát. Sebastian Devereaux. Ne, tady píšu jenom jeho skutečný jméno. No nic, to je jedno. Prostě narazí na něj a všichni říkají, ty jsi blázen, že jsi ho vůbec oslovila, ten prostě jako je naprosto proti ženským a tohle z toho blablabla. No a protože on je tak významný a má takový vliv, tak se rozhodnou, že musí změnit hlavně jeho názor. A aby změnili jeho názor, tak budou muset proniknout do jeho domácnosti a zapůsobit na něj a na jeho smýšlení. A tenhle ten vévoda je hrozně jako děsivý, přísně vypadající a naprosto prostě studený čumák, že jo? Takže Anabel bude muset použít všechno své kouzlo a inteligenci a tak, a navíc být strašně nebojácná, aby ho přesvědčila. Takže tahle knížka zní naprosto skvěle, já už vím, proč jsem si ji koupila. Já jsem si totiž teď jako nepřečetla znova tu anotaci, oni to tam píšou, ale že jo, prostě brala jsem to jako romantiárna, počítám, že je to romantiárna, beru to, OK. Ale jako jo, no, píšou tady, že chce studovat na Oxfordu a že se přidává k sufražetkám a všechno tohle, co tady je prostě řečený, takže já, kdybych já si četla ty anotace. Nicméně, co mě ještě zaujalo na téhle knížce, kromě toho, co jsem se zatím dozvěděla na prvních 33 stránkách, moc daleko jsem se nedostala, já jsem říkala, že když jsem si sedla ke čtení, tak mi začalo být zle. Což možná mohla maličko způsobit i ta sprcha, že ta horká voda tam jako něco zase udělala se mnou, nevím. To je jedno. Je fakt, že jsem si dokonce i měřila potom teplotu, protože mi přišlo, že jsem nějaká celá vadná a že bych mohla, možná mohla mít horečku. Neměla jsem, jen tak mimochodem. 36,5, pořád krásných. Ale co mě zaujalo na téhle knížce, je, že tady je něco jako razítko, na kterým píšou A League of Extraordinary Women novel. Což mě vede k myšlence, že tohle je určitá edice knížek o jako výjimečných ženách. A to je něco, co by mě mohlo hodně bavit. Takže se chci podívat na stránky toho vydavatele, což je Little Brown UK. Nebo taky ne, protože tady na hrbetu píšou Piatkus a zezadu píšou Navštivte Little Brown.
CEO UK. Tak teď fakt nevím, kdo to sakra vydal. No to je jedno, prostě tam píšou, že mám vizitnout, takže je vizitnu. A zkusím tam najít prostě pětkus. Pětkus, an imprint of Little Brown Book Group. Victoria, London. Proč to nemůžou se prostě jenom jmenovat nějak? Musí mít milion různých, to je jedno. Prostě se chci podívat na ty stránky, zkusit tam vyhledat to League of Extraordinary Women a zjistit, který další knížky do toho spadají a když tak bych si třeba objednala další, nebo třeba nějaký vyšly i u nás. Možný to je. A já mám pocit, že u nás takovéhle věci prostě jako nevycházejí, já nevím. Mně prostě přijde, že my jsme spíš na takový ty fakt jako hodně přímočarý, jednoduchý zápletky a tohle, což už je trošku jako promyšlenější nebo prostě trošku složitější s tím přijít možná, tak úplně u nás potom není tak prodávaný, tím pádem to ti nakladatelé nemají tendenci nechávat překládat. Ne, že bych jako podceňovala naše čtenářstvo, já myslím, že tam prostě spíš je kombinace toho, že nakladatelé si myslí, že ví něco o našem čtenářstvu na základě třeba jako historických věcí a tudíž se ty knížky k nám nedostanou, tudíž je naši lidi nečtou, tudíž se nepřikládají, protože by je nečetli, no chápete mě, prostě začarovaný kruh, že jo. Já nevím, já myslím, že tohle z toho zrovna a z toho, co jsem zatím přečetla, by se mohlo líbit spoustě lidí, takže nevidím nejmenší důvod, proč by to u nás nemělo vycházet, případně knížky podobného stylu. A možná to u nás vyšlo, to je další věc, já vlastně tady miluji o tom, jak takovýhle knížky u nás nevycházejí, třeba to u nás vyšlo, já jsem se nedívala. Já jsem ji vlastně viděla na nějakým seznamu jako nejlepších romantických knížek z poslední doby a zaujala mě, tudíž jsem, že jo, si ji objednala a nějak jsem víc neskoumala, že vlastně možná jsem ji mohla mít česky. Ale já mám tyhle ty malý anglický paperbacky ráda, oni jsou takový strašně fajn a většinou nebývají moc drahý, takže to je přesně něco pro mě. Každopádně, to bylo teda dneska celý moje čtení. 50 stránek z tisíce bělošek, kterou jsem nakonec vzdala. Nevím, kolik hodin v audioknížce a 33 stránek z Bringing Down the Duke. Což se jako vyloženě těším, až to budu moc pokračovat. Úplně nevím, jak to bude zítra se mnou vypadat, protože zase budu pokračovat v kartách, takže budu mít během pracovního dne hodně práce a potom snad jako budu mít mentální kapacitu na to, abych mohla číst. Ale zítra 100% musím Elvíře vyměnit ten záchudek, protože chudák už jako fakt, už tam ani nehrabe půl hodiny, protože hádám, že už jí tam ten smrad taky tolik vadí, že prostě se tam radši moc nezdržuje. Takže to už fakt musím zítra udělat. Nechci tu nebohou bytost trápit víc, než je nezbytně nutný, že jo. Takže to je rozhodně úkol, který chci udělat a to mě zabere tak jako možná 20 minut s tím, že to potřebuji pořádně vyčistit všechno, potom odnést to hned do toho, do popelnice, aby mi to tady nesmrdilo dál, takže prostě jako není to úplně jako jen tak během 5 minut hotovo. A ani jsem nepřevlíkla tu postel dneska, takže třeba se k tomu odhodlám zítra, ale to není tak urgentní, přece jenom ta Elvíra je momentálně důležitější, takže rozhodně se chci zaměřit hlavně na ní s mým momentálně limitovaným množstvím energie. No a taky jsem se dívala, že mi zbývá snídaně na 2 dny, takže zítra a pozítří. A potom budu muset něco vymyslet, buď koupit další něco, a nebo bych konečně mohla upéct ty muffiny, jak jsem říkala. Já jsem je právě včera. Jsem koupila takovou tu hotovou směs, protože ačkoliv jsem naprosto schopná udělat si muffiny přímo, že jo, od začátku, protože na tom není nic těžkého, tak mi přijde jednodušší tentokrát prostě udělat tuhle směs. A trošku jsem doufala, že tam bude i něco jako na ozdobu, protože něco takového jsem kdysi kupovala a mám pocit, že to bylo od stejné firmy a tentokrát to nebylo, ale ono to tehdy asi byla nějaká speciální nabídka.
Ale takže bych jako mohla ještě nějak hrozně ozdobit ty mafiny, ale zase jako když jsem tam potom koukala na polevy nebo prostě různý zdobení, který bych jako k tomu mohla dokoupit, tak ty věci jsou tak hrozně drahý. Ty mafiny stály, já nevím, 52 korun a třeba jako ta tuba toho zdobení stála 70, takže jako to se mi úplně nechtělo. Jenom proto, abych si tam s tím prostě mohla hrát a stejně to ozdobila hrozně, protože prostě nejsem schopná zdobit. Já myslím, že možná něco mám doma, takže se potom, než budu péct, podívám a když tak bych zkusila použít to, tak je dost dobře možný, že sice něco mám doma, ale je to 5 let starý a už bych to rozhodně neměla používat. To zjistíme všechno. A každopádně to teda je rozhodně úkol na pátek, protože to mi tak akorát dojdou ty jiné věci, co mám teď k snídani, takže budu potřebovat upéct nebo prostě udělat něco dalšího, abych nebyla chudák potom hlady, že jo. A mafiny jsou ideální, když se stejně chystám je péct a mám je tam na lince připravený. Jenom jsem k tomu zatím neměla tu chuť a energii. Já mám z té kočky takovou radost. Ona je teď tak šikovná. Jako co se toho jejího skákání týče, že jo. Protože byla hrozný srabík. Vždycky. A absolutně prostě nevyskočila nikam. A teďkon už prostě je tak šikovná, už to má tak vyzkoušený ty věci, že prostě fakt vyskočí a je dobrá a nemusí to dělat na 4x jako dřív. No nic. Takže to je taky něco, co potřebuji udělat. A mně prostě pořád přijde, že ačkoliv jsem doma a prostě nikam necestuju a jako mám tady spoustu prostoru na všechno, takže prostě stejně furt nemám na nic čas, což bude tím, že taky chodím spát teďko, nebo se snažím jít spát brzo, takže mi to jako ukrajuje i ten čas večer, že jo, co bych jinak měla prostě na dělání dalších věcí. Což dneska hodlám teda zase jako nějak zvládnout teď, tak nějak okamžitě jít spát. A já nevím, zase si říkám, že třeba zítra, když udělám ty karty během třeba dopoledne, tak bych během odpoledne mohla ten notebook nastavit tak, abych na něj viděla a mohla bych převlíct tu postel během pracovní doby. Takže tak. Jinak jsem dneska jenom v rychlosti v malování vytvořila nový thumbnail pro novou sérii vlogů. Tentokrát to budou teda vlogy z lockdownu. A jako mně se líbí. Samozřejmě, když bych měla furt svůj starý skvělý Photoshop, tak by to bylo mnohem lepší, protože tam jsem měla mnohem víc možností. To malování přece jenom úplně jako neumožňuje věci. Ale líbí se mi ten obrazek, co jsem na to vybrala, takže to, že jsem tam potom přesto jenom plácla prostě čistý bílej text, mě nějak neuráží, protože to hlavní tam je jako podle mě fakt prostě pěkný a k tématu a tak. Doufejme, že vám se to taky bude líbit. No nic, já teda asi půjdu přesunout notebook do té kuchyně, ať tam dál hučí a pracuje a neotravuje mě tady a půjdu vyhnat kočku z balkónu a spát. Já jsem totiž dneska jako vůbec nechtěla pouštět nikam na balkón, protože to znamená, že musí být otevřeno na balkón a to znamená, že je tady zima. Ale ona byla dneska zase jako taková rozdováděná a dost otravná a když jsem si s ní zkoušela hrát, tak mě zase ignorovala. Takže jsem to zkoušela s jednou hračkou, pak s druhou hračkou, pak s třetí hračkou. A pak když jsem šla napojit mobil na nabíječku, tudíž směrem ke dveřím balkónu, tak úplně nadšeně vyletěla a běžela k balkonovým dveřím, tak jsem si řekla, že ji asi pro jednou přece jenom nechám tam bejt. A aspoň se mi tady chvíli vymění vzduch, že jo? Což určitě nemůže být na škodu. Tak jo, takže já teďkon přesunu notebook, vyženu kočku, zavřu balkon, půjdu spát. Ještě se teda mezi tím taky vysmrkám, protože už zase potřebuji hrozně moc smrkat. A našla jsem svůj kouzelný borozan. Pokud máte někdy rýmu a jako každý normální člověk trpíte na odřený nos, borozan, jo? Je to správně, je to správně. Borozan je úplně geniální věc. Mě ho jednou poradili v lékárně, protože jsem fakt už byla jako zoufalá. Zeptala jsem se té
slečny tam a ona mi poradila borozan a fakt jako večer, když jdu spát, úplně poslední věc před spaním se vysmrkám, namažu nos borozanem a pak prostě usnu. Namažu ho hodně, protože je velice pravděpodobný, že ještě jednou nebo dvakrát budu potřebovat smrkat, než usnu, ale prostě co nejdřív potom se jako vynasnažím usnout. Tím pádem ten borozan má čas způsobit, než budu znova potřebovat smrkat a setřu ho úplně. Přes den ho většinou jako nemažu, protože to nemá smysl, protože smrkám tak často, že jako je to stejně úplně jedno. Ale večer před spaním, ráno se probudím a jako bych den předtím nesmrkala. Prostě úplně perfektně zahojený, samozřejmě. Pokud máte rýmu měsíc v kuse, tak postupně se ta léčivá schopnost trošičku snižuje, ta kůže je potom už hodně poškozená. Ale pokud máte normální prostě týden a kousek rýmu jako normální člověk, tak jako fakt tohle to prostě tak moc pomáhá. Oh, tak jo, to byl můj poslední tip. Léky s Lenkou! Jej! Mohla bych si udělat reklamy vlastní. No nic, tak jo, takže já jdu to všechno udělat, podělat a jdu spát. Dobrou noc.